Přijela jsem proto, že Gymnázium Jiřího Ortena je jedna ze středních škol ve Středočeském kraji a já považuji za povinnost podpořit jak ten kolektiv učitelů a vedení školy, který něco takového organizuje, tak samozřejmě studenty, kteří se do toho zapojují. Mě pozval pan ředitel, protože jsem sem nastoupil v roce 2001 jako pedagog. Je to vlastně stále můj zaměstnavatel. Já jsem v roce 2010 šel dělat starostu v Kolíně, ale je to jenom přerušený pracovní poměr a dokonce, čeho si vážím, mě od téhle školy stále nechali klíče. Takže k té škole mám osobně velmi blízko a když jsem tady aktivně učil, tak jsem viděl, když tenhle projekt vznikal a mě obrovsky těší, že stále žije. Jsem za takovéhle akce opravdu nesmírně ráda a strašně mě baví to, že zrovna je ten dnešní den zaměřen na expozice jednotlivých krajů. Mně to přijde jako úžasný nápad a já doufám, že se mohli studenti seznámit s tím, jak je naše země krásná. A můžete tady vidět kvíz, který se na konci vyplníte a můžete dostat titul. Potom vaříme pivo a máte tam něco k snědku. A jako poslední tady můžete vidět loutkové divadlo, které hrajou naši spolužáci. Nacházíme se na Vysočině, můžeme tu vidět biatlonovou střelnici, můžeme si tu vyzkoušet kvíz o Jihlavě, máme tu také limonádu Zon, která je vyráběna na Vysočině. Nacházíme se v Pardubickém kraji a hlavní věc, kterou můžeme najít, jsou perníky. Dále můžeme vyzkoušet své dějepisné znalosti u osobností, které patří do Pardubického kraje. Nacházíme se ve Středočeském kraji a můžeme zde najít stánek Poděbrady, kde vám můžeme nabídnout poděbradku, lázeňské oplatky a samozřejmě tu máme i hojný stánek s jídlem, kde můžete okusit prakticky vše, co Středočeský kraj nabízí. My se právě nacházíme v Libereckém kraji. U nás můžete vyzkoušet závod Liberecká 50. Taky si můžete vyzkoušet výrobu korálků, nějakých prstníků, náramků. Můžete se u nás pokochat výhledem na ještěd a ochutnat klasické borůvkové hody. Nacházíme se ve třídě C1B, kde vidíte Karlovarský kraj. Můžete zde navštívit Becherův park. Dále zde máme filmový festival, kde se můžete vyfotit nebo získat podpis od slavných celebrit, které Karlovarský festival navštívili. Nacházíme se v KOV Hradeckém kraji. Hlavní záměr je teda Jičín a pohádkové postavy. Máme tady střelbu na terč, umělou sněžku, malý trh s dobrutkama z kraje a také dvě hry naprogramované naším spolužákem ohledně Rumcajze. Právě se nacházíme ve Zlínském kraji a to, co tady můžeme vidět, je továrna pana Bati a město Zlín. Na začátku vás jako pan Baťa provedu svojí kanceláří. Potom se podíváme do manufaktur, kde vyrábíme boty a nakonec můžete navštívit naší firemní kantýnu. Vítám vás v Ústeckém kraji. Můžete u nás vidět mítlárnu z Ústí nad Labem, zahradu v Čech Litoměřicích, Mostecké uhelné doly a postánku vás provede pravotec Čech a skupina Slovanů. V neposlední řadě tady máme děčínskou hospodu, kde nabízíme pivní rohlíky, točíme pivo a k zakousnutí máme sýry a uzeniny. Vítejte v Olomouckém kraji. Naším největším lákadlem je tvarůžková cukrárna. Vypadá to, že to je sladké a nechte se zmást, je to slané a všechno z tvarůžku. Dále můžete zkusit páku své molou anebo trénink se zátopkem. Jako poslední můžete navštívit náš hanácký bar, protože nesmíte zapomenout, že když nemůžeš, tak se nalej. Já vás vítám na Jižní Moravě, konkrétně v Jihomoravském kraji. V našem stánku můžete ochutnat bílýho vajnoše, jak se říká na Jižní Moravě. Můžete také ochutnat koláče, sýry a na závěr si můžete zkusit zatancovat, poslechnout skupinu Arafica. Vítejte v Moravskoslezském kraji, kde můžete navštívit náš důl, dále se pohostit ve Stodolní ulici a nakonec si zakouřit v našem šišabaru. To vše za poslechu krásných moravskoslezských písní nebo při vystoupení Marička Magdónova. Vdám se bez lásky, budu trpět, strádat, ne, nic z toho nebude. Právě jsme v Jihočeském kraji. Můžeme vidět Český Krumlov, Tábor, Červenou Lhotu a pak tu máme vodácký kemp, kde vám dají buď to párek v rohlíku, nebo jiříkovici, nebo malinovku.
Já bych chtěl neuvěřitelně ocenit, jakým způsobem se tady na tom gymnáziu učí. Tohle je prostě cesta, jak to školství adaptovat na to 21. století. Stačí se tady rozhlídnout, já myslím, že je to vidět úplně všude. Žáci se nenásilnou formou dostanou do všech krajů, znají místní potraviny, zvyklosti, zajímavosti. Přípravy nám začaly 4. a 5. října, když jsme jeli do Brna, do Lednicko-Valtického areálu a navštívili jsme Mikulov. Vzhledem tomu, že my se známe pouze necelé 2 měsíce, tak to bylo pro nás trošku náročné, ale určitě to naší třídu posunulo někam dál. Hodně jsme se u toho pobavili, seznámili jsme se. Mě konkrétně na tom baví, že můžeme zorganizovat něco, co funguje. Vidíme ty výsledky a vidíme, jak to ty lidi baví. Je velmi příjemné vidět se s těmi lidmi opravdu znovu naživo, spolupracovat s nimi, protože rok distanční výuky byl ve znamení počítačové obrazovky. Škola nikdy nemůže být nahrazena kamerou počítače, protože to potkávání se, že se lidé do sebe zamilovávají, strkají na chodbě, provokují učitele, to je ten život. V době, kdy máme obavy, aby se zase škola nezavřela, bylo hrozně důležité, že jsme jim dali šanci. Právě i z tohoto důvodu si to ty studenti chtěli užít. A myslím, že ten čas využili 100%. My máme za 14 dní sraz hejtmanů v rámci Asociace krajů a já všem hejtmanům předám fotografie těch jednotlivých krajů, tak jak je stvárnili studenti Gymnázia Jiřího Ortena. Když jezdím po republice, tak vždycky vidím, jak je ta země krásná. A pokud se bavíme o tom, že jsou propasti mezi regiony, tak jedna cesta, jak zakopávat ty propasti, je vzájemně se poznat, jak v těch jednotlivých regionech žijeme. A tenhle projekt beru jako skvělou reklamu pro to, abychom necestovali jenom směr Chorvatsko, ale abychom cestovali po České republice.